Ahoj všichni, já vás jmenuji Rošvada a dneska tady máme takové zase jiné video a abych vám pravdu řekl, za chvilku je tady škola a co to znamená? No co asi, všichni půjdeme do školy, ty magore. Kdybych mě nechal domluvit, abych jako řekl ještě, oni si to mohli přečíst, ale ty to ještě vůbec nevíš, co já ti chci říct, nebo co vlastně chci říct všem. Máme tady totiž video, ve kterém vám dám pár tipů jak na taháky. A ještě jsem zapomněl, pro více videí dejte odběr, zvoneček, like, dislike, ne. Šerněte to někomu, udělejte si klip a uložte to do playlistu. Sice já nejsem úplně ten, co bych ty taháky používal, nebo bych je nějak vymýšlel, ale na některých pár tipů jsem přišel a na některých pár tipů jsem přišel i z Instagramu, z Reelsů, anebo z TikToku. Asi mezi ty nejznámější tipy patří třeba, že si dáte papírek úplně klasický a dáte si ho třeba mezi nohy, a pak si tam dáte ty nohy, aby to nešlo vidět. No, jenomže to je trošičku zapeklitá situace. Poněvadž když si toho učitel všimne, což většinou si myslím, že tady tohle z toho si všimne, tak jste bohužel na hraní. Alebo když třeba chce, abyste se zvedli a uvidí pod váma třeba ten papírek, pak už vám nezbývá asi nic jiného, než tu židli vykopnout, říct, že vám to tam nalepil někdo jiný. To asi úplně fungovat nebude. Taky jste možná slyšeli, že si třeba někteří, kdo nosí hodinky, nebo kdo nosí hodinky jenom speciálně na písemky, které jsou ještě chytré, tak si to třeba můžete vyfotit, jenomže to už dneska docela dost učitelů zakazuje. Myslím, že tím nekvalitnější hodinky, což kvalitní analogové hodiny, myslím, tak by vám na té ruce mohli nechat, ale je to zase s mírným rizikem. Pokud třeba například máte doma nějaké hodinky nebo si můžete nějaké pořídit, který se takhle dají jakoby vyndat z nich ten obsah toho displeje, tak vlastně si ten tahák můžete schovat dovnitř. Jenomže je to docela dost nápadné, protože vytahovat se tam s tím třeba a furt se čumit na hodinky je to trošičku blbé, ale zamaskovat se to dá, nějakým způsobem se to taky dá použít. Taková možná levnější varianta, pokud už ty hodinky doma máte. Například tady tyhle stály 25 korun. Mezi těch známějších asi, co jsem já většinou používal, ale samozřejmě jenom, no to už asi nezakecám. Tak tam patří, že si ten tahák napíšete na klasickou gumu, což je naprosto jednoduchá záležitost, protože když třeba jste na geometrii, nebo na stereometrii, nebo na deskriptivní geometrii, anebo úplně jakékoliv geometrii, nebo děláte něco ne s propiskama, ale s tuškama a s pravítkama, tak si můžete normálně na tu gumu napsat něco, že třeba 4x4 je 16 a máte to tam, jenomže na takovýhle formát nenapíšete skoro nic. Ale jenom při nějaký mírný pomůcce se to použít dá. 1, 2, 3, 4, 5 vzorců tam možná napíšete. Sice úplně drobnoučkým písmem a třeba to možná ani nepřečtete, ale použít se to taky dá v nouzi, když nic jiného nenajdete po ruce. Asi jste taky slyšeli, že se to dá namotat ten papírek na propisku, ale to už je myslím, že 100 let za opicema. O mobilu asi vůbec nebudeme mluvit, to, že mobily chcou většinou učitelé hned schovat, zabaví vám je, anebo podobné záležitosti. Kalkulačky ne vždycky úplně povolí, možná jenom v těch neúplně důležitých předmětech, což mi ale nic nenapadá, ta souvislost s kalkulačkou. Například můžete říct, že no, to vám stejně nikdo nezežere. Taky se dá jedna taková možnost použít třeba v nějakým zimním období, že si prostě ty taháky napíšete na papírový kapesník, ale jsou jenom na jedno použití. Napíšete si tam docela třeba slušných pár řádků, nebo si tam nalepíte takhle ten papír a pak se do toho jednoduše můžete vysmrkat. Takže budete mít vlastně tahák zmuchlovaný, schovaný. No, jenomže když to teďka zapomenete, tak se vám to úplně nechce hledat v těch foji. Mě třeba ještě napadla jedna věc, to jsem třeba nikdy neslyšel ani nikdy nečetl, ale co prostě ten tahák napsat na náplast? Náplast se dá úplně jakkoliv nalepit kdekoliv, takže myslím si, že učitelé nebudou chtít někdo, kdo tam přijde jako se zlomenou rukou v sádře, tak jako hele, tu ruku, tu sádru, určitě tam máš tahák. Tak si to hezky rozmotej a nandej si to zase po té hodině, jo? No mě nezajímá, že máš zlomenou ruku. Tady se budou dodržovat pravidla. Myslím si, že tohle to se vám v 99% škol nestane, ale mohlo by. Zkrátka jistě si na tu náplast můžete napsat nějakých taky vzorců třeba. A jako jo, myslím si, že se tam na to dá něco napsat. A pak si to můžete samozřejmě nalepit na nějakou část vašeho těla. Buď třeba takhle, to je blbost, spíš na palec třeba.
No, pravděpodobně na nějaký prst, na který takhle schováte, když třeba píšete. Takže to může být prakticky jakýkoliv prst, protože to půjde vidět snad vždycky. Ale zkoušet to i nemůžete. Další takovou perfektní vychytávku, kterou jsem viděl na TikToku a myslím si, že z tady těchto z těch věcí, co vám ještě řeknu, tak je jedna z nejlepších a nikdy jsem ji neskoušel a myslím, že je naprosto geniální. Potřebujete k tomu telefon, ale nebude to úplně obyčejný tahák, který se vyfotíte jenom telefonem, to vůbec ne. Budete k tomu ještě potřebovat pouzdro, asi vám doporučuji spíš nějaké takové, no ani jedno z nich, já to, co bych asi potřeboval, tak doma nemám. Je to vlastně, že vy si vyfotíte obsah toho pouzdra, pak si tam dáte ten telefon, vyfotíte si tam i do fotek nějaký tahák. V tom pouzdře budete mít ten mobil, budete tam mít vyfocený ten obsah toho pouzdra, takže ty propisky a tu kalkulačku, ty pastelky. Takže když bude učitelé procházet kolem, pokud samozřejmě nezakážou, že ty pouzdra máte dát pod lavici, což už dneska dost často zakazují, ale taky vám to někdy vyjít může. Takže vy vlastně stavnáte ten telefon a jak budou procházet učitelé, tak tam uvidí ten obsah klasického pouzdra. Pokud tam samozřejmě nezačnou nějak strachat, tak vám na to asi nepřijdou. Když potom budou trošičku dál, tak vy si můžete jednoduše prstem přepnout na jinou fotku a tam budete mít už vyfocený nějaký ten tahák nebo vyfocený test. Doporučuji vám samozřejmě taky telefon, který má vlastně celoobrazovkový displej, jestli to je správné označení, což je, myslím, že dneska už tak 90% telefonu. Asi tlačítko Nokia bych tam asi neschovával. Když vy si to vyfotíte, teď si tady vyfotím ten obsah toho pouzdra. Dám si to do toho pouzdra. Jakože dá se to, ale asi bych to uměl jít. Myslím, že to může být v pohodě. Tam to ukážu, to na tom videu. A vlastně poslední tip, který pro vás mám, který jsem taky našel na TikToku, tak k tomu potřebujete jednu jedinou věc. A to je bota anebo papuč. Já tady mám tuhle botu. Jakoby spočívá to v tom, že vy si vlastně vezmete papír a vlastně takhle si nemusí to být úplně konkrétně přesně podle té trasy toho té podrážky, ale takhle nějak na tu podrážku si dáte ten papír a potom jenom až jakoby budete chtít, tak se podíváte, sice trošku nevím jakým způsobem, no ale to bude dělat dost blbě. Ale samozřejmě na papuč se to myslím, že dá, že si tu papuč prostě vemete a jenom se tak podíváte, hodíte to na zem a oblečete si to. To mi myslím, že mohlo fungovat. Asi to zkoušet nebudu, ale vy to zkuste určitě. Jak říkám, stačí to pouze takhle přiložit třeba ta papuč a podle toho si to vystřihnout, nebo to nemusí být přesně podle té podrážky, že to si to nalepíte třeba jenom takhle. Jo, nebo si tam nalepíte více malých papírků. Doporučuji asi lepící páskou nebo nějakou izolačkou, protože lepidlem to by šlo asi blbě dolů, asi k nějakému vůbec ne. Když nad tím tak uvažuju, tak ono to fakt není špatný nápad tohle, proč jsem to nikdy neskusil, já jsem o tom nevěděl. Určitě to ale zkuste někdo z vás. A ještě taková věc na závěr, neptejte se mě, kde jsem tady vzal tuhle tu botu. Co to tady je za šaboty? Já se radši s vámi loučím. Čau.